Dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem tu zase a Pepe. Dneska budu hrát Minecraft. Já hraju to na PlayStationu jenom takovéhle věci. Ale nebude to normální Minecraft. Budu hrát Ultra Hardcore. A musím přidat mody. Nepřidám si tam mody. Budu normálně takhle safe. A pojmenuju si to nesmím. Nesmím. Tak. No, můžeme začít. Jdem na to. Pak jsme se spavili. Jmenujeme se, není tady někde vesnička. To by bylo hodně dobrý. Je tam ten plácek je good. Ten se mi líbí. Plácek. Ovečky je zabijeme. Kdybyste se někdo ptal, jak dlouho hraju Minecraft, už je to 7 let. Oh my god! Wow! Takže už... tam fakt je vesnička. Takže už jsem zkušený hráč, si myslím. A to... Bro, jedna vesnička. Druhá vesnička. Tak já pro mě se půjdu do ty bližší. To by nemuselo být tak špatný. A určitě pro mě musíme jít do ty šukarky. Tak to rovnou 4 šušuchenky. Já jim říkám šušuchenky, jo, tak sušenky jim říkám. Okay. Takže nedivte se. Tak, krafťák. Tady to. Tady vždycky nic není. Tady, tak no. Kamo, vesničané. Na tohle se nekoukej. Ne. No, to vyjde. No, mě nesmí vidět Iron Golem. Sice tak. Teď už je ten baráček můj, takže se tady nebudou otravovat vesničani. Ale potřebuji nějaký dřevo a proto jsou tady ty baráčky. Trošku tu vesničku využiju, no. A jestli si říkáte, proč hned nejdu do té druhé vesničky, protože prostě dneska si mi tam nechce jít, dneska si chci, baraček už mám, ale je to ultra hardcore, nechci moc chodit. Určitě tam asi půjdu možná v druhém díle nebo v druhém dni. Uvidíme. Auto už bude stačit. Potom si samozřejmě zvětšíme baráček. Možná i ten ostrůvek. Vytěžíme. Hej, co tu tady dělá ten blok? Bro, divné. Hej, to je v pohodě. Tak. Můj kanál asi se bude nejvíc zaměřovat na Minecraft. To tak asi vidím do budoucna, ale vidíme. Ale je zatím provizorní baráček, budu mít jiný. No, bude to furt tenhle, jenom se ho trošku zvětším asi. Se bude stačit. Takže tady to, počkej, pár, krumpa, cekerka, pec. Ještě mi 4 zbyly. Můžu si udělat lopatu a motičku, tak si uděláme lopatu a motičku. Jsem měl celou kamennou výzbroj. Někdo si to třídí meč, sekirka, ale si to třídím takhle, jak to
je prostě nějak to má už mám zvykem, třídit si to takhle. Tak, a se rovnou tady uděláme plot. Hotuj zubce. Kam chudák Iron Golem. A takhle musíte napravit zubce. No, a nepadne vám to. Bomba. Co ty Iron Golem? Asi jak z toho dostat? Doufám, že nemá. Já se na tebe udělám radši, aby se já tě nechci riskovat. To se... To furt domů. On je celkem... Pojď. Kámo, co ti je? Pojď. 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 Já utečem. Pojď. A. Hej. Kámo, krávo neodstrkuj, jo. Tak. Iron Golem je cooked. Nice. Tady, kolik? Jenom... Pět. To je dobrý, pět je dobrý, pět je dobrý. Já jsem prvně myslel, že mám 5 s těma 4, že mi padlo jedno, ale potom jsem se kouknul sem. Pečeme. A tady to... Tam je další trojzubec. Kolik je tu trojzubců, bro? Ano. Trojzubec. A! Kámo, to byl další... Yes! Yes! No! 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 Fuck! Další trojzubec. Kámo, počkej, cože? Počkej, tady je to nějak nebezpečný, lidi. Tady jsou sami trojzubci. To je nějak nebezpečný. To se mi nelíbí, když jsou tady sami trojzubci. Tak, ale já jdu hlavně, budu se tady starat, aby tady byla ta, prostě víte co, aby tam nebyla díra, a když se kouknu do té vesničky, to tam jde, to tam ty ne, a když se kouknu do tamtý, rovnou se kouknout nějak trošku víc blízka na tu horu, jestli se mám stěhovat nebo ne. Ale to mi nechce jako, sice je ta hora fakt hezká, ale prostě mi se ho líbí tam. Líbí se mi, jak je tam to skalisko. Napište do komentářů, kde jsem se měl zabydlet. Já vás si poslechnu. Měl by jsem vás asi poslechnout, víte. No a jako mi se líbí hodně tam. Napište, kdo se mnou souhlasí a komu se líbí tam to víc. Au. Dělám si jak na feratě. Hej, lezu jak horolezec. What? What the fuck? Jdeme. Tamhle už je ta vesnička. 3 vesničky v tomhletom světě a v ultra hardcore lidi. A tamhle je tam mega hustá hora. No nevím, jestli se tam mám přestěhovat. Fakt good jako ta hora. Tak se na ní koukne zblízka. Jako teď asi zase se chci přestěhovat. Tak se ho přestěhujeme, no tam je hrozně trojzubců. A asi se přestěhujeme. Zase. No, zase, poprvé.
Nebo by se mohl bydlet tady v tom údolí, tady si takhle udělat domeček. To nezní úplně špatně, si myslím. Támhle, jo, támhle. Tady se zabydlím. Tady mám dostatečnou kejvku. Dostatečnou, já myslím, že je dostatečná. A tady to ještě vede. Takže tady to taky vede. A jdeme. Co nám tady padne? A rovnou k čemu rovnou využiju ten zlatý krumpáč. Já jsem se lekl. Ne, mama. Nemám ho. Můžete mi zatleskat? Congratulations. Bohatství ještě jsem mohl mít. Bohatství. Tak já si asi ten domeček přestěhuju sem. Co jsem tam měl pec? No, to nebudu brát. No postel, ale jo, postel. No asi tam nebudu se už vracet. Uvidíme. Možná někdy se tam vrátím. Prosím, už mi dlouho nepadl diamant. Jednou jsem tam měl asi tak 5 diamantů. Prosím, diamant. Oh my god! Wow! Diamant! Jo! A železný kruh? Nice. Hezky, česky. Já mám mísko. Bomba. Já potřebuju pírko, proč tady mám pírko? Ne, kytky. Teď se někdy zhodí. Ne. Dobře. Takže tahle ta vesnička. To pak to zase vidím. 3 vesničky tady. Okay. Aspoň mám sedlo. Počkej, já celou tady dobu mám sak a nenaplnil jsem do něj nic. Nebo jsem už tady měl dávno místo. Aha, bomba. No. Kde je ten Iron Golem? Tady někde byl. Hej, já si osedám koně. Jak jsi šli? A ty? Já si vypustím a chci vědět, jak jste rychlí. Můžete mi řeknout, jak jste rychlí, prosím vás. Páni. Je tam Enderman, jak jste rychlí. Pomalej, ty, jeden. Dobrý. Takže. Dobrý. Uf. Nice, mám koníka. Tak. Ještě 3 vesničky tady jsou. Možná najdu ještě další. A tady ta nádherná hora. Tam je další. To je železo. A tam je další dobrá hora. Tak jdem. Teď už to bude rychlý. Tady u toho portálu si to udělám tady. Ne, já jsem si to chtěl udělat tam. Tam u toho lesa si to udělám, lidi. Tam je to hezký, tam je uprostřed takovýho. Údolí. Tohle jste neviděli. Ne, jako fakt jste to neviděli. Jako tohle, to je trapné. Ty 7 let hraju Minecraft a udělám takovou chybu. Co to je?
Neboj koníku, osvobodím. A ne, nezdrhej ale. Koník je doslova nový mob tady v jeskyni. No a s tím koněm zase spadnu. Tak jako můžu tady přespat. Nemám postel. Kam jsem dal tu postel? Kam jsem dal? Vsakom myslím, že mám postel, ne? Já jsem chytrej. Tak, dobrou noc. Jup. Tohle asi bude všechno pro toto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, dávejte lajky, odběry a zatím čau!